Mami, tyhle tady skáčou. Tak to jsou asi skokaní. No, to asi, protože jako dívej se na něj, jo. Houby, viděl jsi to. Tak to bylo. Hoplajs. Vidím. Jo, takže nesmíme jít. Na sebe se bojí. A hostička mi vzala, že to ale jako byť je to sklo. Byť je tam sklo. Pojď sem, Selo. Pojď sem. Pojď sem už.